Stárnutí přispívá ke zhoršení sluchového systému. To je bohužel jednoznačné pravidlo, které se projevuje v různé míře. V 70. letech má přibližně 30% lidí poměrně velkou sluchovou ztrátu, zejména ve vysokých frekvencích zvuku. Je to záležitost jednak genetická a hledají se geny, které jsou vlastně příčinou této ztráty. Hraje tady také vlastně roli to, jak jsme byli vystaveni, nebo jsme se sami nechali vystavovat velmi intenzivnímu zvuku, ohlušení, jak jsme vlastně prošli životem v tomto směru. A také mohou hrát roli některé i léky, látky, které mají takzvaný ototoxický účinek. Čili to všecko je komplex, který vlastně vytváří potom kvalitu našeho sluchu ve stáří. Badatelé se snaží porozumět, kde všude může nastat nějaká změna. Zdali ztráta sluchu je lokalizovaná ve vnitřním uchu nebo v centrální sluchové části, to znamená ve sluchovém systému mozku. Především chceme pochopit, jaké jsou ty patologické změny, definovat je, nalézt také možnost, jak je určit u lidí. To znamená hledat audiologické metody, které by nám přesně označily, kde se ta změna, ta ztráta sluchová nachází, a podle toho potom navrhnout eventuálně ve spolupráci s kliniky možnost rehabilitace, možnost léčby. Přístupů vedoucích k léčbě ztráty sluchu je celá řada. Jedná se především o využití sluchadel a kochleárních implantátů. Mezi experimentální přístupy patří i takzvaná genová terapie. Jedná se o biologickou metodu, která by v budoucnu mohla přispět k léčbě patologických změn ve vnitřním uchu. Pokud tento vlastně navýsost základní výzkum povede k brzké době k, řekněme, konkrétním cílům, tak budeme schopni definovat změny, které by mohly nastat, nebo využití té genové terapie, dopravení určitých genů do vnitřního ucha, tak, aby se vlastně došlo k náhradě zaniklých hláskových buněk, zase buněk podpůrných. Ale tam se to odhaduje spíš na otázku ne několika, ale spíš několika desítek let, než se tato metoda podaří uvést do klinické praxe. Proto se tým profesora Siky společně s týmem doktorky Pavlínkové z Biotechnologického ústavu Akademie věd intenzivně věnují objasnění úlohy jednotlivých genů ve vývoji vnitřního ucha.